Vítejte na filmovém zpracování herního prvku Duna 2. Je to osobní od autora Marquise de Noob a je to přímo jeho mapě. No a pokusím se vám ukázat, jak jsem to teda mínil s tím záznamovým způsobu cinematic filmový. Mám na to speciálně upravené rules, aby to tak působilo v maximálně reálné míře. Je to teda Doom Atreidu proti Doomu Lordosům. Je opět moje. Zpravidla to dopadá takto. Thank you.
zda autora módu přesně věděl, že musí s těma bojovýma tankama se dostat za ty obléhací jednotky a pěchotu těsně v podpoře za nima, tak to je na nejvyšší efektivní možnost obrany proti těmto výkonným obléhacím zbraním. Pěchota zaměstná raketové věže nejsou příliš efektivní. Proti pěchotě jsou lepší ty věže dělové základní. Jeden velitel a skupina v prevenu a tady neskutečně dobře zahrajou. Protivnický hráč si jich nevšiml, ignoruje je a to je docela fatální chyba. Premeni trestají velice. A se pověsili zezadu na nepřítele. Úplně perfektně ho vychytávají. A přítel padl tak říkajíc do léčky, jak jsem to kdysi zmiňoval, že se tak premení musí využívat na přepady v pasti a pak excelují. Tady se perfektně vyplatili, ještě získali povýšení. Elitní na třech, mají dostřel zvýšený velice. No ale nepříteli se zdá se risk moc nevadí. Tady přece jenom je ekonomický faktor velmi výrazný. Thank you.
překonal zeď, ale nakonec se to podaří zažehnat. Pokus o protiútok, ale ten narazil na dobře připravenou obranu. No, když se umí používat, má ten bojový tank velkou hodnotu. Naopak obléhací zbraně tady toho typu anihilátora teď už je lepší, jako spíš tak menší počet, pokud protivník vyloženě neposílá hordy pěchoty, na které je teda extrémně zničující. Tak spíš v menších počtech, protože jdou lehce obelstit těmi bojovými tanky, který se s nima hravě poradí. Má specifickou hodnotu bojový tank v tomto módu. No, v podstatě stejnou, jako měl v módu základním originálním, jenom je tak trošku zvýrazněná. A ještě nadále specifikovaná. Tady, jak už jsem zmínil s tím podílem toho Sudden Strikeu. Nejlepší protitankový kanon, má tank Atreidu, nejlepší protipěchotní kanon, má tank Harkonnenu a nejrychlejší palebnou silu má od těch tanků Ordosu. Celkově je tank Ordosu v pohybu nejrychlejší. To bylo i v klasickém originálním nastavení.
dvě vlny od Sonika, která na těch pokupě zmizely. Musí si hráč dávat pozor a používat příkaz z predávky. Promění a tradeům ukazují tajnou cestu, jak překvapit nepřítele a obejít hlavní bojové linie.
No a doloží vlastně celkový název tady tohoto záznamu. Že se jednalo skutečně o tento scénář. Ale zatím necháváme protivníka iluzi, že pozvolná vítězí. No, musím to občas zrychlovat, protože když je ten záznam příliš dlouhý, tak mi nefunguje. Dokonce nějak musí vlézt do těch reálných 30 minut, pak to jakž tak snad půjde. To už je druhý pokus, první mi nevyšel. Nešlo to otevřít. Další vlna. Už to přece musí vyjít, už ho musím porazit. Tam nic nemá v té základně. A o potenciální úvahy na straně protivníka. Co se děje v blízkosti jeho základny, tak o tom nemá protivník zatím ani nejmenší tušení. Domorodí válečníci prokazují svou pravou hodnotu a vedou k Atreidy k drtivému vítězství nad nepřítelem. No, sázím na překvapivý útok ze zadního vchodu a práci inženýrů s budovama, jinak už jsem to mohl začít tady na srázu s raketometama a zbraněma s dalším dostřelem, ale zbytečně bych protivníka varoval. Potřeboval jsem ho překvapit naprosto. Zatím ho tu nechávám v iluzi u hlavní základny, že mě pozvolna poráží. Radis byl velmi chladnokrevný v tomhle případě. Už to začalo. Thank you.
ten tok nejlépe proveden, ale přesto k drtivému vítězství stačilo. Ještě